Jinak, co se tady několikrát opakovala ta otázka, už skutečně 2,5 roku, tak ta je, jak se změnila tvoje konfekční velikost od doby, co jsi ukončil profi kariéru? Nevím, proč se smějete teda oba, ale ne, je pravda, že mě ne, to... Já si říct, že se nezměnilo. Jako je to trošku poznat. Ne, je pravda, že mě mrzí, že když to vemu, že po těch 11 letech všechny ty svršky, a co jsem si nakoupil v Itálii, tak dneska se jenom na ně dívám, protože do žádných džín a trik se nevlezu. Takže trošku jsem jakoby přibral. Jako fakt, jo. A kolik máš ty velikost? No člověče, to už bude nějaká XL, jakoby už se jakoby ta váha jde nahoru. Ty máš L-ko normálně. No to nejde, ale mě spíš zajímáš ty, když jsi byl jako Ičko, tak jsi kupoval narvaný ty džíny, jo. No tak prostě jel jsem s tím italským stylem samozřejmě. Když si vzpomenu, jak jsem šel do té Itálie 15 let zpátky a dovezl jsem tam ty svoje věci, tak oni tam moc tenkrát nejeli. Co tam dovezl teda? Já z té Ostravy, člověče, a to byla jenom asi jedna zvony, taška. Zvony, měl si zvonový džíny. Měl jsem takové ty manžestráky, v těch tam v Neapoli zrovna bylo teplo, rozumíš? Nějakou tu košili jsem možná měl, ale to jsem to... Takže teď mě mrzí, že ty věci, co jsem si dovezl, prostě opravdu... buď musím hledat nějaké kamarády, co prostě se do toho vlezou a... Čepo, mi neříkej, že když tam vyšel prostě v Neapoli manžestráky, košile, tak jak jsi byl králem v Ostravě, takže se ti někdo... Že někdo byl proti. Tak člověče, oni nevěděli, odkud jsem přijel. Počkej, nepoznali tě, jo, že jsi z Česka, jo? Možná, že jo. Že podle oblečení možná. Se pozná podle mě člověk z Česka. Já jsem byl minulý víkend v Římě, fotil jsem tam nějaký prostě fotoeditoriál pro časopis a někdo mi říká, hele, skoč si na solárko. A já, proč? No, skoč si na solárko. Tak jsem šel v Římě na solárko. Jako fakt? Byl jsem v Římě. A tam u vchodu za tou pokladnou byl pán v kožený bundě, což mě překvapilo, žádná holka, prostě pán v kožený bundě. A já mu říkám, že bych chtěl na solárko. A on, vy jste z Norska? Mě zeptal. Já to bral jako urážku, jako, ale OK. Ale jenom teda, takže víceméně, když to shrnu, tak říká, že máš zhruba XL-ko, Leoš má L-ko. Jako? Ne, že tam visejí ty obleky. Jako, co s ním budeš dělat? No tak prostě jako nostalgie. No ne, tak my si je můžeme nějak jako rozebrat. Ne, já nechci jeho obleky. A ty jsou nenošený, ne? To bude... No je pravda, že těch obleků, když jsem byl v tom Miláně, tak za těch 6 let mám tolik doma opravdu a že spousta nenošených... To se fasovali normálně. Tam se to jakoby fasuje jakoby ve velkém stylu. No a teď prostě tam visí, jsem tam prostě někomu něco dám. Jako asi tu linii už asi nebudu mít, co jsem měl, nevím, 5-6 roků zpátky. To kolik asi nejde. Kolik dostane hráč AC Milan obleku na sezónu? Ježiš, já nevím, no, prostě jsou to letní obleky, zimní trošku, jakoby, aby to všechno, jakoby, aby nám nebylo zima, různé kabáty, opravdu spoustu. Je super. A neptej se na obleky, zeptej se, kolik dostane hráč AC Milan aut ročně, kolik nafasujou. Auta jsme fasovali každý rok, jedno ročně, mohl si vybrat. Ty jsi nechal, jakože jsi nafasoval, nebo jsi musel vracet. Ty jsi nafasoval, vybral si, řekl si, já chci, já nevím, R8, A8, nafasoval, no. Jezdil si rok, bylo starý, odevzdal. Jak starý rok? To není starý rok. Rok byl starý, v srpnu si přišel, říkal, Janku, jaké chceš? Tak si řekl, dám si Q7, jel si rok, odevzdal. No a prostě takhle, dokud jsi tam byl, tak si to takhle tohle. Akorát je škoda, že když jsem se vrátil do Ostravy, že bych si třeba jsem říkal, že bych si všechny vzal. Ale to už nešlo, no, to už nešlo. Mě vyprávěl Pavel Nedvěd, že mu půjčil prezident jeho klubu letadlo. Že to měli nějak domluvené. No tak to je vidíš, jo, to je rozdíl. Že to měli domluvený s Ferrari. To je počkej, že to měli prej domluvený s Ferrari. A že to byl nějaký jet prostě společný, jaké majitelé prostě Ferrari a Juventus. A že to bylo prej super, že to líbilo synovi Pavla Nedvěda, že letěli někam a že všude na těch křeslech byl ten koník, víš, jako vyražený no. Do těch opěrek hlavy. V letadle. To je jako super, no. Tak jako fasovat letadlo, to je... Nevím, jestli si volil to AC Milan dobře teď zpětně. To je Liga mistrů. To už je fakt Liga mistrů, letadlo. No, my mizíme od letadel a aut zpátky k fotbalu, protože Tomáš Vaclík, český reprezentant, dnes bojoval o postup do čtvrtfinále s Bazilejí.